Dobrý den, jsem Jaroslav Šufajzl a rád se s vámi podělím o pár informací a užitečných argumentů, které by vám mohly pomoci ve vaší práci a nebo potenciálně by vás mohly inspirovat při uvažování o vašem vlastním zdraví a kondici. Kdo mě znáte, víte, že učím lidi správně jíst tak, aby se lépe cítili a aby byli zkrátka zdravější. A zároveň jsem zastáncem užívání přírodních doplňků stravy, zejména značky Nutrilite. O co se jedná? Dnes je 2. června a až do konce července se v nabídce firmy objevují 2 nové balíčky výrobků, které je možné si pořídit s 10% zvýhodněním. My si je představíme, řekneme si každému výrobku jeho složení a vlastnosti a zejména se pokusíme definovat skupiny zákazníků nebo skupiny osob, pro které by jejich pořízení mohlo být užitečné. Ten první balíček je složen z výrobku Double X, z komplexu omega-3 mastných kyselin a v neposlední řadě do třetice všeho dobrého, nebo jak já říkám, do třetice všeho nejlepšího, rostlinný koncentrát protein v prášku, all plant protein. Nejoblíbenějším výrobkem podle mého gusta v celém portfoliu Nutrilite je právě Double X. Unikátní kombinace multivitaminů, multiminerálů a 2 fytonutrientů, kdy to spektrum těch mikroživin, které je tam obsaženo, nemá na trhu konkurenci. Navíc vezměme v potaz, že základním zdrojem těch mikroživin jsou koncentráty a výtažky z 23 druhů rostlin pěstovaných na vlastních biofarmách. To nemá opravdu ve světě období. Z těch stopových prvků jsou tam zastoupeny takové věci, jako je mangan, molybden, chrom, selen, zinek. A navíc, a to je možná nejzávažnější, je to pro mě výrobek první vobly právě proto, že velmi rychle má efekt u každého, kdo jej vyzkoušel. Ti lidé lépe spí, mají více energie, lépe se jim ráno vstává, víc toho vydrží. A tím se dostáváme také k tomu, pro koho je určen. Double X lze doporučit úplně každému, kdo naplno používá svůj potenciál, kdo dává, jak se říká, svému tělu do těla. Takže to mohou být jak sportovci, tak lidé těžce manuálně nebo i psychicky pracující, všichni, kdo jsou ve stresu, kdo nestíhají odpočívat. A nebo zkrátka jenom nemají dostatek vůle nebo možností pořídit si pestrou, vyváženou stravu složenou převážně z čerstvých potravin. To je většina z nás. Žijeme hektickým západním konzumním způsobem života a někdy je obtížné i v našich dobře zásobených obchodech najít dostatek kvalitních a hlavně čerstvých potravin. A to vše, nebo ten nedostatek může řešit právě pořízení multivitaminu Double X. Druhým výrobkem je komplex omega-3 mastných kyselin. Omega-3 mastné kyseliny jsou známá živina, málo kdo dnes pochybuje o tom, že jsou užitečné pro lidskou výživu, pokud jsou podávány v dostatečném množství a kvalitě a hlavně pravidelně. Ale já bych to představit začala možná trošku z jiného soudku. Použijeme 2 statistiky a jeden závažný vědecký fakt. Ta první statistika je trošku smutná. 50% všech úmrtí v České republice je přímo spojeno s nemocemi kardiovaskulárního systému. Takže srdíčko a cévy nám nejčastěji způsobují, že prostě odjedeme. Polovina z nás je na cestě k tomu umřít tímto způsobem. Dobrá zpráva je, že všechny vědecké studie na veškerých lékařských univerzitách, které jsou tisíce, se shodují, že preventivní užívání omega-3 mastných kyselin může těmto nemocem předcházet. Zcela konkrétně, omega-3 mastné kyseliny dokážou snížit vysoký krevní tlak, dokážou snížit hladinu cholesterolu v krvi, dokonce dokážou zásadním způsobem zvýšit kapacitu imunitního systému. To znamená, že omega-3 mastná kyselina v jakékoliv formě by měla být na zřetelu v každé domácnosti, měla by být přítomna v každé domácnosti. A samozřejmě do třetice ještě jedna statistika.
která taky nevychází pro Českou republiku lichotivě. My máme, pokud jde o klasickou výživu, o stravu, o potraviny, s omega-3 mastnými kyselinami velký problém. Jejich užívání je i ve srovnání s ostatními zeměmi na velmi nízké úrovni. Prostě konzumujeme málo kvalitního tučného masa z ryb, zejména z mořských ryb, kde je největší zastoupení omega-3 mastných kyselin, a málo se věnujeme také konzumaci ořechů a semen. A to dokonce i těch nejběžnějších, jako jsou vlašské ořechy, kde paradoxně je právě omega-3 mastná kyselina ve velmi silném zastoupení. Takže pokud nejsme ochotní nebo nemáme možnost zajistit si dostatek pravidelného konzumování omega-3 právě ve výživě, pak nastupuje možnost si to zjednodušit a pořídit si omega-3 v komplexu. Ideálně od Nutriliteu, protože opět bychom mohli mluvit o zdrojích, není to vyrobeno z ryb z nějakých pochybných velkochovů, a je to z ryb ulovených na volném moři a ryb, které žily ve studené hluboké vodě, což má zásadní vliv na kvalitu a efektivitu fungování omega-3 mastných kyselin v tomto doplňku stravy. Třetím výrobkem v tomto balíčku je rostlinný proteinový prášek, který je opět něčím unikátní. Zvláštní je to, že je složen pouze z rostlinných koncentrátů, to znamená, že zdrojem té bílkoviny je soja, pšenice a hrášek. Má to samozřejmě vliv na střebávání a další konotace. A hlavně je to vysoce čistá bílkovina. Možná jsem na úvod měl vysvětlit, proč jsem o něm řekl, že to je nejlepší. Do třetice je to nejlepší. Z jednoho prostého důvodu. Na světě doplňků stravy existuje tisíce značek a tisíce druhů proteinů. A představte si, že ten, který je od Nutrilite, je absolutně nejprodávanější. To už také o ničem svědčí. V každé 10gramové dávce je 8 gramů čisté bílkoviny, zastoupeno zde je 9 základních esenciálních aminokyselin v těch správných poměrech a množstvích, tak aby to bylo pro naše těla to nejlepší. A je to velmi vhodná alternativa pro takové ty tradiční klasické zdroje bílkovin, jako jsou maso, vejce, mléčné výrobky, sýry. Možná bych dodal ještě jednu věc, která je velmi důležitá pro pochopení významu doplňování výživy právě proteiny. Bílkovina je jediná makroživina, kterou si tělo neumí uchovat. To, co zkonzumujeme jako bílkovinu, se okamžitě zabudovává do buněk, regenerují se orgány, doplňují se svalová vlákna, ale neumíme si to schovat na dobu, kdy nebudeme mít té bílkoviny dost. To znamená, že každodenní dostatečná a pravidelná konzumace bílkoviny je podstatná pro to, aby naše těla uměla se obnovovat. A tam zase i statisticky máme malinko deficity. Pro koho konkrétně jsou proteiny vhodné, to je velmi jednoduché. Pro každého, kdo má zvýšenou potřebu bílkoviny z nějakých důvodů svého momentálního stavu nebo momentální třeba věkové situace. V zásadě jsou to 3 takové skupiny osob, které se objevují ve všech příručkách. Jsou to děti a adolescenti dospívající z pochopitelných důvodů. Jsou to kojící a těhotné ženy, tam je to taky jasné, a pak jsou také seniori, kteří prostě potřebují více bílkovin z těch důvodů, že to tělo už začíná degradovat a projevuje se právě to stáří. Takže to byl ten třetí výrobek a dohromady to vypadá asi takto. To je jeden z těch 2 avizovaných balíčků, které dohromady vám mohou ušetřit několik 100 korun. Ten druhý balíček je vlastně alternativou, kdy se místo multivitamínu XX použije podobně oblíbený vitamin Daily, kde jsou také koncentráty z rostlin, je jich tam trošku méně. Některé ty hodnoty, co se týká obsahu vitamínů a minerálů, jsou nižší, ale při dlouhodobém užívání, pravidelném a každodenním,
i daily dokáže doplnit, saturovat ty potřebné hodnoty vitamínu a minerálu tak, aby si tělo řeklo, jejda, ten člověk se o mě krásně stará. Důvod, proč ty balíčky jsou takhle alternativně, je asi zejména v tom, že ten balíček, který obsahuje daily, je ekonomičtější pro pořízení. Tak a to je ode mě v tuto chvíli asi vše. Já vám děkuji za pozornost. Další informace ohledně pořizování těchto sad a dalších výhodách, které s tím jsou spojené, získáte na běžných místech ve své mailové komunikaci, na webových stránkách a u svých partnerů. Děkuji za pozornost a chcete-li být dlouho fit, můžete nás na dreamteam.cz někdy navštívit.